vlastně elitní jednotka francouzské císařské gardy. Tvořili velice často vlastně eskortní službu samotného císaře, doprovodnou službu samotného císaře. Tak spojenecká pěchota nám postoupila kousek dopředu a proti ní se řadí francouzská pěchota vlevo. A dole ještě postupují další spojenecká vojska. To je kdo, Jirko? Tak, jedná se o rakouské granátníky, vlastně elitní rakouskou pěchotu, která se pomalu řadí a vlastně postupuje pomalu za rakouskou pěchotou lehkou myslivci. No, vidíme, že francouzská pěchota je velmi sformovaná. Tak, francouzská pěchota vlastně postupuje v linii, může samozřejmě sformovat i útočnou vlnu, protože postupuje v linii a vlastně chystá se odrazit právě lehkou pěchotu rakouskou. Lehká pěchota rakouská je momentálně v menší obsadě u nás, tedy v menší obsadě než francouzská pěchota. Ozývají se nám děla a francouzská pěchota vyráží proti lehké pěchotě rakouské. Tak, samotná francouzská pěchota vlastně teď uplatní hercovickou taktiku, rozvinuje se do takzvaných tiraillérů, takže do takzvaných volných střelců vlastně čelí rakouská lehké pěchotě prakticky podobnou taktikou, to znamená rozptýleným střelců. Takže oproti tomu, když jsou seřazeni v těch čtvercích, tuším, že se tomu říká karé. Tak samotné karé slouží vlastně jenom k obraně proti jezdectvu, pokud je to vlastně ta masa pěchoty, říká se to kolona, ta slouží vlastně k samotnému útoku. V tuto chvíli vlastně vidíme právě, jak jsem říkal, rozvinutý střelecký řetěz a vlastně de facto bychom to mohli nazvat střetem předních střelci právě postupují před samotnou masou pěchoty. Teprve vlastně vidíme před samotné linie rakouské a francouzské. A boj nám pokračuje. Slyšeli jsme dunivé výstřely dělostřelectva francouzského a pak mnohonásobný výstřel francouzské pěchoty. Jaká to byla palba, nebo jak se tomu vlastně říká, Jirko? Tak samozřejmě francouzská pěchota způsob palby. Teď jsme vlastně viděli palbu po batalionech, ovšem samozřejmě může být palba i po pelotonech, velice častá palba té alante, to znamená palba volná, to vlastně proti tomu řetězu rakouských střelců, proti rakouským myslivcům, to je celá vlastně. Tak teď jsme to viděli a slyšeli podruhé. Když
jsme u toho dělostřelectva, tak jaká se tehdy vlastně používala děla. Čím vlastně stříleli koule, šrapnely nebo kartáče. Rány to jsou slušné tedy. Tak samozřejmě vzniká francouzského dělostřelectva, takzvaný dělostřelecký sbor, ten tvořilo 8 pěších a 6 jízdních pluků. Používali dělostřelecký oval, které měly 12 4 litry. Ty ráže jsou děleny právě podle váhy projektilu. Používali samozřejmě koule a mohli používat na blízkou kartáč. To se v podstatě funguje, jak když třeba pakovnice jednoho celkovou schránku naplněnou polověnými nebo kuličkami a vlastně fungovalo pěchoty. Tak tady na pravém křídle postupuje francouzská pěchota, tuším, jestli se nepletu. Ano, francouzská lidová pěchota. Na vlastně něco výš vidíme pěchotu kardonovou a vlastně pomalu začíná vytláčet, snaží se vytlačit takovou zákonní ústnice ovčem, ze spoda se nám začínají řadit a přicházet rakouští granátníci. Rakouští granátníci jsou poznat podle charakteristické pokrývky hlavy, což je hnědá medvědice, což je tradiční granátnická pokrývka. Francouzů pošetka je černá. A tady ti vojáci s těmi bílými klokoly. Já teď náš komentář k bitvě a musím žádat všechny, kteří jsou v stromech a na sloupech, aby slezli dolů. Mohlo by se stát, že spadnou a organizátoři dnešní setkání bez toho problém. Tak děkuju, jestli tam někdo je vlevo na tom stromě, prosím, aby slezl. Děkuju. No a my pokračujeme v bitvě. Kolik mužů, Jirko, bylo v batalionu? My jsme mluvili o tom, že byla střelba batalionu. Samozřejmě počty se časem lehce měnily, ale batalion měl 10 mužů. Ze spodu postupují nahoru. Jak jsem říkal, jedná se o rakouské granátníky, charakteristické podle jejich se štítkem. Mají na sobě tradiční rakouský Rád tady projela sportovská hvězda. Došlo opět ke střetu francouzských a rakouských krysníků. Jak jsem říkal, rakouští krysníci na rozdíl od krysníků francouzských měli pouze přední díl krysů, takzvaný ten přední plastron, který byl černý. Francouzští krysníci měli tady svou dílny a samonaštěné ocely. Také pokrývka hlavy se vlastně liší, sice obě dvě jednotky, jak rakouští, tak francouzští krysníci mají trochu antipozičního typu, ale ta francouzská vlastně je typická tím dlouhým pohledem slonským šíjem. Tak rakouské jezdectvo bylo vytlačeno francouzským a nahoře pod Santorem na kupečku se nám rodí francouzské vojsko. Tam s těmi červenými prapory to je kdo? Tak, to se právě jedná o pěchotu gardovou, která je v koloně, vysunula přední dělostřelectvo a teď postupuje v řadová, která postupuje právě za tu volných střelců, na které teď končí kozáci. A boj pokračuje.
nás z naší levé strany se pořád ozývá francouzský batalion. Tak, volní francouzští střelci byli stavěni svět, armie, nastupili vlastně střed a francouzské pěchoty. Vlastně už to byla pomalu ze svou střelného prahu. A když proti sešikovaným vojákům pálila děla, tak to asi moc šanci neměli. Tak záleží samozřejmě, jak největší zásob používali plné kule, a sevřené koloně způsobem poměrně velké ztráty, ale pokud se jednalo tak, teď nám opět vlastně se dopředu vrhá francouzské gardové lehké jezdectvo a vlastně dochází střetu s řadovou pěchotou ruskou. Spojeneckým vojskům, nebo proti spojeneckým vojskům, sestupují dále. Tak na pravé francouzském křídle vlastně, na levém spojeneckém křídle stojí pěchota ruská v charakteristických formách a pantalonech a vlastně zástupů Tak abychom příliš nezahltili. Na právě severním křídle tak měli spojenecké síly že ten Bagrationa dokonce chvílemi nad Francouzi i vlastně převahu. A Francouzi se nám stavili. Francouzská pěchota se stavila, aby se mohla opět sformovat, pokud došlo k rozvrácení vlastně toho útoku té sevřené byla teda rozvrácena palbou, tak se můžeme se stáhnout zpět, aby sformovat všechno využívá rakouské jezdectvo vlastně k útoku proti linii francouzské pěchoty. Proti ním se rozjela těžká rakouských krysů. Vážení diváci, já už jsem jednou upozorňoval, aby ti, kteří jsou na stromech, aby okamžitě slezli dolů. Je to na jejich vlastní nebezpečí, ovšem vlastní nebezpečí, které je omezeno odpovědností pořadatelů. Prosím, slezte z těch stromů. Tak a teď došlo ke střetu francouzské a ruské pěchoty.
nejlepším krokem postupuje právě elitní pěchota rakouská, jedná se o a podle dvou Kamhor se dá takzvanou pěchotu uherských. Rakouská pěchota se vlastně dělá a chodí takzvanou německou a uherskou, podobnou spedici monarchie pomáhá. A jedná se vlastně a možná pokračují. Teď to vypadá, že na bojišti před námi, když se na to dívám jako laický divák, takže je tam trošku zmatek, ale on to vlastně zmatek není. Jirko, můžeš to trošku upřesnit? Tak před postupem rakouská a ruská pěchota pomalu začíná vytlačovat pěchotu francouzskou. Francouzská pěchota je tak se vlastně musí silou sformulovat. Pomalu vytváří krokem, vypadá to na ostní francouzský, rakouské granátníky, ovšem sami jsou zase francouzská pěchota zád, vlastně tady na severu pouště právě připojit ještě Bagragiona, ač vlastně Bagragion není žádné hlavní školského štábu, tak vlastně bojoval vlastních instinktů a opravdu zabránil Francouzům provést ten obchod, vlastně zabránil odchvátit do spolecké síly. A ruská carská garda tak vlastně získali nad pátým skolem na Malice a třeba rozjíždí se nejenom dělne i zkušen dávka, jak dlouho nám trvalo třeba když jednou výstřelil, tak jakou měl šanci výstřelit. Tak samozřejmě, hlavní byl drill, voják musel musel to být naprosto automatizované, to znamená, že to nabíjí z hlubokého spánku na rozkaz a samozřejmě poziční vyžádí velice rychlé, jedná se o pušku přesovat prach, to je kanál pro střední prach, takže voják musel tu dát, ale když to byla správně, tak a tak policie